zastavejte někde v uličce. Určitě se zastavte u pana Gregora, vemte si třeba teplý čajík na cestu nebo nějakou dobrotu, který tam má požehnaně. A potom si najděte nějaké krásné místečko v areálu, věřte tomu, že jich je tady opravdu hodně. Až úplně dozadu, abyste dobře viděli, myslím si, že prakticky z jakéhokoliv místa je vidět. Udělej sír. Tak, milí průvode. Jo, tak, ve Wembley, panečku, nechal jsem se unést na začátek. Výborně, vidím, že jste tady dospěláky zkoušet nebudem, když jsou na to starý, že jo, to je pro nás, pro budoučky a pro beručky. A já už v tuhle chvíli vítám u nás na pódiu broučky, malý berušky, ale nejsou to jen tak obyčejní broučky a berušky. Jsou to klíčenky, že jo? Je tady Iva Malinová, ta určitě zase bude mít nějaké krásné úvodní slovo, tak já ji to nebudu brát. Já totiž, jak povídám, tak většinou řeknu všechno. Předám mi mikrofon, ona se představí své věřence, se kterými tady je, a za chviličku se do toho dají. Takže Iva Malinová. Krásný podvečer, kamarádi. Vidím z vás jenom ty lampionky, ale je to přenádherný pohled. A věřte, že když Zdenda řekl, že je to 14. ročník ukládání broučků, tak se mi trošku protočily panenky, jak to hrozně utíká. Ale zas na druhou stranu jsem byla pyšná, že klíček a klíčenky vždycky byly při tom, když se v Krudimi broučci ukládali. Jsme za to moc vděční, stejně jako jsme vděční za přátelství s Krudimským mama klubem. Takže je to velká radost pro nás, že tady můžeme být. I když jsme repertoár teďka před půl hodinou dávali dohromady, věříme, že si s námi i zaspíváte a že nám společně bude dobře. Takže začneme takovou tou klasickou na políčku větelíčku. Na políčku větelíčku, tam je potok pramení, dobře je nám potělíčku, za domem jsme chráněni. Mama, co sáme, bez přestání to samé, do pěti, musíme být u to posvítí.